Ocitáme se na jihoanglickém letišti Exeter na jaře roku 1943 a tam byl pořízen tento barevný film, kterému se už dlouho říká takzvaná barevná 310. Jeden z vzácných případů, kdy českoslovenští letci ve druhé světové válce jsou zachyceni na barevných pohyblivých záběrech. Tenhle film má zajímavou historii, protože nevznikl jaksi úředně, ale vlastně soukromně. Jak se Češi, no Čechoslováci dostali k barevnému filmu, to tajemství je takové, že tehdy s nimi v Jižní Anglii sloužili také Američané a jeden z těch Američanů, byl to Čechoameričan Rudy Klečka, potomek českých přistěhovalců, jim věnoval jak kameru, tak i barevný Kodak film a na ten Kodak film se všechny tyhle ty záběry točily. Konkrétně tím kinooperatérem byl perutní lékař, kapitán doktor Vítek a dalším byl zpravodajský důstojník 310. stíhací peruti poručík Jiří Sehnal, kterého tady vidíme na několika záběrech, jak právě pilotům 310 dává takzvaný escape kity. To bylo takovéto vybavení pro bojové lety podnikané nad nepřátelským územím. Oni zase mu museli odevzdat všechno, co by prozrazovalo například polohu jejich letiště, to znamená lístky na autobus, lístky do kina a podobně. Po provedení bojového letu si to zase všechno vyměnili. Co tehdy vlastně ta 310. peruť podnikala? Byly to především ofenzivní operace přes Lamaňský průliv nad okupovanou Francií, konkrétně především do Bretaně. Tady vidíme předletovou přípravu před jednou z těchto ofenzivních operací. Ten vlevo, to je velitel peruti, slavný československý letec, tehdejší štábní kapitán František Doležal, který patřil k československým esům, bojoval už ve Francii a ve Velké Británii později, právě zhruba na jaře 1943, se z čela 310. peruti odsunul na vyšší místo do čela československého stíhacího wingu. To byla vyšší jednotka, která se skládala nejenom z té 310., ale i ze zbylých dvou československých stíhacích perutí v královském letectvu, to znamená 312. a 313. peruti. Všechny tři perutě, včetně 310, byly tehdy vyzbrojeny jednotně stíhacími letouny Supermarine Spitfire verzí 5B a 5C. Nebyly to špatné letouny, byly to letouny i piloty velice oblíbené. Druhá stránka mince ovšem byla ta, že Němci na druhé straně Lamaňského průlivu tehdy disponovali ještě výkonnějšími stroji Focke-Wulfy 190, proti nímž byly Spitfirey 5 poměrně v nevýhodě, protože jim scházel takových 40-50 km za hodinu rychlosti. Tady vidíme opět štábního kapitána Františka Doležala, jak usedá za asistence mechanika do kabiny svého Spitfirea. Vidíme ho, jak ho mechanik kurtuje, on si nasazuje kuklu, brýle, dýchač,
všechna skla musela být úplně křišťálově čistá, protože nebylo možné zaměnit nepřátelský letoun za nějakou šmouhu. Dalším, kdo usedá do Spitfirea, je tehdejší velitel československého stíhacího wingu, také štábní kapitán Karel Mrázek, který předtím velel 313. peruti. Ten velel wingu od června roku 1942, kdy převzal velení po padlém štábním kapitánovi Vašátkovi a wing vedl až do posledního března 1943, kdy wing právě předal štábním kapitánovi Doležalovi. Vidíme tady další celou plejádu pilotů. Teď usedá do kabiny kapitán Emil Foyt se svým nezbytným maskotem Míťou, který ho provázel skoro po celou válku. Další, kdo sedí v kabině, je nadporučík Jiří Hartmann, který se později stal také velitelem 310. peruty. Nyní se usazuje v kabině jiného Spitfireu tehdejší podporučík Otakar Hrubý, rodák z Novopatska. Jedna z nejvýraznějších postav nejenom 310. peruty, ale celého československého válečného letectva. Patřil k těm, kteří po roce 1948 se stali obětí perzekucí komunistického režimu. Rehabilitován byl až po roce 90. Jinak vidíme, pro ty, kdo to neznají, ty letouny mají takzvaná kódová písmena. Každá peruť měla různou kombinaci kódových písmen. 310. peruť měla NN, 312. peruť měla DU a 313. měla RY. Uvidíme tam ovšem záběry československých Spitfireů, které tyhle kombinaci nemají, ani jednu z nich. Je tam například kombinace FD nebo KN. To jsou letadla velitelů křídla neboli wingů. Tito velitelé totiž mohli využít privilegia pramenící z jejich funkce a mohli označit své letouny svými osobními iniciálami. FD byl František Doležal a KM byl Karel Mrázek, které jsme tam viděli už na několika záběrech. Samozřejmě každý, kdo si kdy četl o československém letectvu, tak obvykle ví mnoho o těch pilotech a velitelích, ale ta peruť, jedna peruť vlastně se neskládala jenom z pilotů. Pilotů bylo zhruba 24 nebo 25, ale celá peruť měla dohromady kolem 150 lidí a ty ostatní, bez nich by to nešlo, ti jsou poněkud neoprávněně opomíjeni, ale byli to vlastně lidé ze stejného těsta jako piloti. Ta peruť se neobešla bez mechaniků, radiomechaniků, mechaniků drakařů, mechaniků motorářů, zbrojířů samozřejmě, ale byla tam celá řada dalších naprosto nezbytných profesí, kuchaři, písaři, zpravodajští důstojníci, techničtí důstojníci, prostě profese, bez kterých se neobešla činnost žádné stíhací perutě, a ty piloti vlastně to byla ta třešnička na dortu. Ti, kteří bojovali. Nyní vidíme, jak se ty Spitfirey vrátily z dalšího svípu. Teď leze ze Spitfireu kapitán Vladislav Kocholín, velitel jedné z letek 310. peruty,
Dalším je tehdejší poručík záloze Karel Drbohlav. Jdou na debriefing, přistávají mezi tím další a další Spitfirey. Ten zubící se je kapitán Hugo Hrbáček, také velitel jedné z letek 310. peruty, který právě u této jednotky zažil mnoho a mnoho válečných dobrodružství. Tady se zubí Ota Hrubý, který se vrátil z bojového letu. Určitě bude něco vykládat, co a jak, k čemu došlo, a bude se zase smát. Tady přistává jeden ten Spitfire označený tím netypickým FD, to znamená, že s ním přistál František Doležal, velitel Wingu. Vidíte, že právě sundal tu masku kyslíkovou, má ještě otlaky na obličeji a líčí zpravodajskému důstojníkovi, co se ve vzduchu dělo. Zpravodajský důstojník je ten poručík Jiří Sehnal, který pak o tom bude muset sepsat to bojové hlášení a poslat ho na vyšší velitelství. Jiří Sehnal, velmi zajímavá osobnost, on byl původně také výkonným letcem, jak se říkalo, měl kvalifikaci leteckého pozorovatele neboli navigátora za první republiky, ale když uprchl po okupaci do Polska, tak tam při letecké havárii utrpěl vážné zranění a potom v sovětské internaci oslepl na jedno oko. Pak, když byl propuštěn z internace, tak ve Velké Británii z toho důvodu už nemohl aktivně operačně létat a proto se stal zpravodajským důstojníkem u 310. peruti, velice oblíbený mezi ostatními, a zdá se, že té východní fronty neměl dost. Na začátku roku 1944 se přihlásil dobrovolně na východní frontu, nesnad jako aktivní pilot, ale odjel tam s tou 20členou skupinou štábního kapitána Františka Fajtla a odjel tam jako pobočník, protože uměl rusky a už to tam znal. Těch dobrodružství zažil celou řadu popádů Banské Bystrice, potom patřil k těm, kteří museli odejít do slovenských hor a strávil tam několik velice, velice krušných měsíců. Tady vidíme další významnou osobnost, nejenom 310. peruty, to je ten vysoký v lodičce, je rotmistr Leopold Schrom, a další, ten s ovázaným ramenem, je Stanislav Peroutka, který byl 3. května 1943 zraněn při leteckém souboji nad kanálem. Křídlo svého Spitfirea, těžce poškozené nepřátelským flakem, si prohlíží kapitán Jiří Hartmann. Tady polské Moskito přivezlo do Exeteru jednoho z pilotů 310. peruti, kapitána Huga Hrbáčka, který má na sobě civil. Všechno má svůj důvod. Hugo Hrbáček při ofenzivním svípu musel z poškozeného Spitfireu vyskočit do velice, velice ledových vln Lamaňského průlivu, odkud byl vytažen záchranným člunem a poté dopraven tím dvoumotorovým Moskytem ke svým kamarádům do Exeteru. Vidíme, že ani ta ledová koupel, byl konec března, mu neubrala na temperamentu. Jinak ti Poláci, ti tam nejsou vlastně náhodou, protože v Exeteru, kromě 310. československé, působila také 307. polská noční stíhací peruť, a ta byla vyzbrojena právě těmi Moskyty. Tady už vidíme příslušníky 310. a 312. peruty asi o půl roku později, to znamená na podzim roku 1943.
už to není v Exeteru, ale je to na jiné jihoanglické základně, v Ipsley, hrabství Hampshire. Tři československé perutě se vrátili z operačního odpočinku ze Skotska a opět se sešli v kompletní sestavě právě v Ipsley, aby pokračovali v těch ofenzivních operacích nad okupovanou Evropou. Sokolské cvičení československých stíhačů ve Velké Británii, je to také rok 1943. Těch Sokolů mezi nimi byla celá řada. Ten, kdo teďko cvičí, je jeden z nejslavnějších československých letců, kapitán František Peřina. Je lehce poznat podle toho, že nebyl velkého vzhůstu. Angličané, ano, to je Peřina. Angličané na to koukali zprvu poněkud s nedůvěrou, protože u nich nic podobného není, ale myslím, že tímhletím tou sportovní zdatností si Čechoslováci získali velmi, velmi dobré jméno na všech základnách, kde podobné věci provozovali. Jak vidno z pohyblivých obrázků, na nichž je štábní kapitán Doležal, českoslovenští letci byli vítanými hosty mezi britským civilním obyvatelstvem. Oni konec konců z těch jednotlivých základen operovali přeci jenom poměrně dlouho a tam vzniklo mnoho přátelství mezi československými vojáky a letci a těmi britskými civilisty. Mnoho Čechoslováků se tam také oženilo, vzali si Angličanky. Tady to je zajímavé, tady je vlevo je poručík Jiří Sehnal a vpravo je ten seržant Rudy Klečka, který právě československým letcům pořídil tu barevnou kameru a barevný film. Čas od času přijela na letiště vyšší návštěva, v tomto případě přijel na návštěvu československý styčný důstojník u velitelství Fighter Command, to znamená u velitelství stíhacího letectva, tehdejší major Josef Duda, byl vlastně takový administrativní šéf československých stíhačů ve Velké Británii. A obvykle plnil takovou tu spojovací roli mezi československou jednotkou a inspektorátem československého letectva. Často i osobně předával vyznamenání letcům, které jim udělil prezident republiky v zastoupení ministra národní obrany. Bylo
udělovaly se tehdy nejčastěji z těch československých vyznamenání dvě. První byl československý válečný kříž, druhá byla československá medaile za chrabrost před nepřítelem. Obě dvě tato vyznamenání neměla dlouhou tradici, vznikla, byla oficiálně zavedena až na konci roku 1940, ale byla velice ceněná, protože to už nebyly medaile za účast, ale skutečně za skutečnou bojovou činnost. Další medaile, které se rozdávaly ovšem až od roku 1944, byla československá vojenská pamětní medaile, ta byla víceméně za tu účast, takové československé kampaňové vyznamenání. A další poměrně vysoké, ale dosti často udělované bylo vyznamenání československá vojenská medaile za zásluhy. Tady je zcela nezaměnitelný, protože fousatý tehdejší štábní kapitán František Fajtl, který tehdy velel 313. československé stíhací pelotoni. Příběh jeho vousů je pozoruhodný, protože všimněte si, že všichni jsou oholení nebo maximálně mají knírky. V britském letectvu totiž nebyl povolen plnovous. Výjimku tvořili pouze Indové a to bylo z náboženských důvodů. Ale František Fajtl tehdy měl kožní potíže, protože se mu dělali takové vřídky po fousech, tak mu lékař doporučil plnovous, aby nosil. A protože to bylo proti královským zákonům a nařízením, tak František Fajtl si podal žádost úřední cestou, samozřejmě přímo britskému panovníkovi Jiřímu VI. A těžko říct, jestli se ta žádost dostala přímo k němu, nicméně král podpis je na té výjimce a proto František Fajtl mohl jako jediný z československých letců, nejenom československých letců ve Velké Británii, nosit ten plnovous, který je pro něj charakteristický zhruba od roku 1943 až vlastně až do smrti.